bravo, bravo, bravo. Měli to tam vykopat, měli to tam vykopat ty jámy, odklidit bordel z těch jám. Ale trochu deště a pojď vysti to udělá. Vyplaví kanály, to nestíhají, jsou zaplavený bordelem všim možným, ne, je to možný, já nevím. Hele, hele, ten kanál, hele, hele, jak tam stříká. Ale tam stříká z kanálu voda, hele. Jo, to není, hele, to je, koukej, tam je voda. Jo, oni odčerpávají. Odčerpávají vodu, normálně z baráku. Ne, ne, má, garáž má pod vodou. No? Garáže mají pod vodou. Hezky. No to říkala, že je tady něco, co trestá tady. Jo, jo, jo. Aha, aha. Já v životě jsem tu na to kalu stavit. No to já v životě taky ne, jako. Až já ne. Viděla poprvé v životě takovýhle kaluži obrovský. No já taky ne. Ještě, že člověk ví, že tam nejsou díry, kudy může jet, ne? Ale tam na druhé straně tam je přece díra, jak vyjíždíš a tam asi nepojdem zpátky radši. Já nevím. Kudy chceš jet teď, pane Bet? Tady jeď normálně dolů, ne? Tak jsme jeli ale předtím. Já mluvím zpátky dolů. Kudy. Prostě zpátky, jo, tam je ta díra, já nevím, kde je přesně ta díra tam na tom kraji. Jak proješ tu křižovatku? Jako, jak tady myslíš, jo? No, ať víš, kde je, ne. Teda nevím. A to nevíš, tak nesmíš jít na kraj silnice, ať vidíš, kde, kudy voda utíká, ne, kde se láme ta voda, tam je díra. Bylo strašně vidět, ty.